Kamera jde. Tak, poprosím ticho, soustředíme se a playback. Kolem a kolem je všechno v pořádku, nic se nemění. Vždyť nejsem jediná, kdo to tak vidí. Nic se nemění. Nic se nemění. Chceš to širší nebo? Jako tohle je takový víc čarodějnický, no. No, bez toho. Jestli jsme to měli někdo? Nepouštěj je. A za chviličku. 5 minut. 15. Tady můžeš do toho víc teď. Jak je možný, že se cítíš Vůbec nevím, co dělám. A mám třeba jako nějak ruce, klidně na mě zkusí něco křičet, jakože to je vždycky fajn. Já si myslím, že to je dobrý, že prostě seš Že tady takhle? v tom- Jo. Dobře, že zase nechci vypadat úplně jako... Ne, to ne, to vůbec tak nepůsobí. Okay, Jo. To je nic se nemění, snažit se rozhodnout sama za sebe, ovlivnit životy cizích lidí. super. Jdeš, Ankali. Sorry. Dobrý. To dobrý vtip, no. Teďka už, sorry. Takhle to nemůžeme kát. Tak jo, sorry. Dobrý, pojď. To bude. Stopujeme, dobrý. Hele, Matěj, zavolal bys všechny herce? Nebo můžeme mít barovou židličku. Zkusila bys se možno variantu, že by si stála u toho? Ano. Kolem a kolem je všechno v pořádku a mě už nebaví být v tom sama. A za sebe rozdílný role, nároky a tradice. Tak kde jsou ostatní podobný lidi jako já? Jak je možný, že tahle menšina je většina? Super. Tak děkujeme. Mě to baví. Ten koncept je takový, že vlastně budeme vytvárat prostě sochu. Že vlastně bude to jakoby taká nějaká velká prostě jedna renesančná freska, tak to by se mají potřebovat vlastně vaší pomoc, že jak to vlastně jako si nastavíme. A tak když to nastavíme teďko, tak to pak uděláme pak rychle ještě záběr. To je 17:29, jo. Máte se na co těšit. To je světelný meč, kámo, koukej. Jo, myslím, že tady pravá strana, že jste super. Vzadu taky. Když to natočit, to bych se do prostoru, ať to moc nesvítí na tu... Tak, dobře. Nehýbeme se. Tak, kamera jede a poprosím playback. Jede. Krása, jsi úplně geniální. Na Roniu. A teď jsem takhle byla přilepená. Takhle jsem se takhle, a měl jsem takhle ručku renesančně. Vy se na nic neptejte. Chci domů. Jdeme točit. Takže vás poprosím postupně dokouzit. A už jsi to pokryl. Yep. Jo. Super. To máme?
Jo, berem? To je super, no. By tohle někdo udělal prostě. Jel jsem přes ČSSR. To je skrytá kritika režimu. Co ta písnička je? Připravíme se, rozhodneme kameru a akce. Zdravím. Dobré odpo. Dobré odpo. Je 21:54. Myslím si, že už všichni máme dost. Bolí nás nožičky, ale my nezastavujeme. Naopak, my zrychlujeme. So rap. Děkujeme všem. Děkujeme všem moc za trpělivost. Dneska je to konec. A to jsme měli v jednu chvíli 3 hodiny zkusit. A záběr, kdy někdo zavře dveře před kamerou, je taky podstatný. To je pravda. Aby to mělo jak skončit, jo?